Bin Chernimus, das Basker muss spielen, der wir Servus! Mozareka! Cicereka, 25. Uzeního síla. FIFA 2.15, co? Myslím. Věděl, že přijde zraní, slyšel nám zraní. Ale to bylo teď švávení. Jo, to jsem viděl, to je celá švávení. Nešla, ty vole. Ne, ne, oni tam stali v postavení, jako v té obraně víny, nebych si chvál. Někdo ti volá, kdo? To je jedno. Dej pauzu, ne? Já to číslo neznám. Počkej. No? Nevysral, kamaráde, nevysral. Jenomže já doteďka ještě hlídám to svýho kluka, víš? Nevysral, nevysral, já na to myslím, ale hele, já jsem teď ještě hlídám kluka, no. Ale zítra budu mít čas hned ráno. Dobrý, hele, tak já ti zavolám. Dobrý, hele, zatím, čau. Thank you.
Tady snad je, jo. Ta pečet je na pauze, jo. SR Cigo. Tady jsou cíčka. Rabany tady, jdeme longe rabany, to je si prostě kres. A štipelec Denver Lomes. A štipelec pan Denver Lomes. Není tu cigareta? Počkej, už to nehrál. Yes. Pošel on, kde to máš už. A pojď. Co to je jump? Není možný prostě. O debilo! Ta jsme oka. Žádné míč o toho oka no, v Manchester United. Ano, debla FIFA. A my se schodíš, ajdeš. Debla. Roman za Roman Tumé. Od Hileské kolkolo. Sabolo sa. A štipele stuky. Kasara, Sara. Hop, čip. Hop, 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 čip, hop. Ding, ding. Temera. Vysoký jump. To si vengi tu meži. To nemá štipu z Bangi offside. Soccer jump offside. Pala hoop. Odebra tyč. A štipu z Mangeru. A náš more, já mám out, čiky hucat, kámo. A náš štipu z Bangi from Ballis. A no, odebra FIFA. Bylo mám do PlayStation až ta štipové stupové z Mangy až 4. Rumbi. Tak je. PlayStation a štát, jen, dvůj, tří, štát, pán, on, bude si tě, no, by se dám, že jo, jen, dvůj, tří, štát, pán, Dodesíte. Já jdu příště upad. Kasera sněl. Debra tuky, ne? Dali kaká. Pomu mé měsce. I já. Živíte tuky, ražině, hrmek se, ražině, ražině. Hej, co? Dali mi gole, no. Ano, ano, tekele, ano, džingě, rafisa. Jak dáme, čuču, bubamara, šunči, šim, Elnen leven, elnen leven zau. Chaba vele male, amen te kerak. Joj, plantu. Co s kem angelové? To ne děká. Moso na nebu. Velký vidělky. A to je jako buce. Paralá, máte.
Ne. Co, Kamil? To je zmar. Tak já si dám tady roháčka. Tak pojď, pojďte s tady dovej. Nevím, že ti tady zpívám. Ne. Zpěvem, který by Židi vyháněli, já si chci skoncentrátit. A já nezpívám. Ale já nezpívám.